Ústřelná hora. Příští zastávka Ústřelnice. Zastávka na znamení. Ústřelnice. Příští zastávka u stadionu. U stadionu. Příští zastávka Vozovna Střelná hora. Vozovna Střelná hora. Příští zastávka na kovárně. Zastávka na znamení.
na kovárně. Příští zastávka Modřanská. Zastávka na znamení. Modřanská. Příští zastávka Mrázovka. Přepravní kontrola. Vážení cestující, přepravte se prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Mrázovka. Příští zastávka Čechova. Čechova. Příští zastávka Poliklinika. Poliklinika. Příští zastávka U Černého koně.
Černého koně. Příští zastávka, autobusové nádraží. Autobusové nádraží. Příští zastávka Republikánská. Republikánská. Příští zastávka Lázeňská. Lázeňská. Příští zastávka Jiřího z Poděbrad.
Jiřího z Poděbrad. Příští zastávka Evropská. Evropská. Příští zastávka Heršpětská třída. Příští zastávka Říční. Říční. Příští zastávka Brněnská. Brněnská. Příští zastávka u kasáren. Kasáren. Příští zastávka Hornická. Zastávka na znamení.
Hornická. Příští zastávka na Lukách. Konečná zastávka.